Mně se zdálo, že už jako je zaměřený výš a on to tam stíhne. No, tak se by si bylo unavená. No, tady já jdu přes. Takže to za takovou hrnou a tu poslední řekl jenom naši. Fido! Byli špatný cicky. Jo? Sklonila jsi se. No, když jsi šla domů, ale furt směrem tam. Úplně stejně jako tamta, ale teď zatočila. Woo!